Vezměme, bratři, do Betléma, dary vemte, každý, co má. Víte, co se přihodilo, děťátko se narodilo, děťátko se narodilo. Vítaj, vítaj, milé dítě, my Valaši vítáme tě. S basičkou, aj s husličkami, s cymbálem, aj s píšťalkami, aby dlouho bylo s námi. Jak krásné a pohodové Vánoce mohou být, víte všichni, z vaší vánoční pohody a atmosféry. A ty pohodové chvíle si teď můžeme prodloužit při sledování našeho pořadu Vánoční posezení u muziky. Ale není to jenom posezení u muziky, je to posezení s přáteli, s kamarády, ale také u štědrovečerního stolu plného laskomin. A v dnešním pořadu vám ukážeme štědrovečerní stůl nejenom v Česku, ale také v jiných zemích. No a dnes s námi budou zpívat děčtí zpěváčci z Čech a Moravy. A já mezi námi vítám Terezu Kostkovou, jejího manžela, režiséra Petra Kracíka. Dobrý večer. A jejich synáčka Toníčka. Toníčko, ahoj. Jak řekneš? Ne, asi nic. Já se omlouvám, prostě to není, že jsem tak nenajedená po Vánocích. Ne, to je úplně v pohodě. Ale Toníček mi právě řekla, ať to rozhodně s ním, ať to s ním teď hned. Vánoční cukroví na Vánoce, správně. Terezko, jak probíhají Vánoce u vás? No, zaplať vám Bohu, hlavně probíhají. Dobře, tak si ho tam za chvíličku povíme. Co se stalo, přihodilo na horách, to neviděl a neslyšel žádný v těch dobách. Anděl se jest ukázal, radost velkou zvěstoval, chvála Bohu, pokoj lidu tak prospěvoval. Anděl se jest ukázal, radost velkou zvěstoval, chvála Bohu, pokoj lidu tak prospěvoval. Ach, novina přeradostná, bratrové, co žádali, to dočkali mnozí králové. Ne, panenka přečistá, porodila jest Krista, dítě malé a spanilé v chlévě u města. Ne, panenka přečistá, porodila jest Krista, dítě malé a spanilé v chlévě u města. Slovo koleda jsme převzali z latinského kalendé. Pohanští Slované koledou nazývali slavnosti zimního slunovratu. Potom postupem času písním, které se zpívaly hlavně na Vánoce, se začalo říkat koledy. Takže historie koled sahá až do 13. století. Nejprve to byli kněží, pak to byli děti, kteří chodili po koledě a koledovali si o jídlo a pití. Takže Vánoce jsou o jídle a o pití. A když se podívám na tu nádhernou tabuli, která je tady přede mnou, tak mě srdce plesá. A proto jsme přijali pozvání šéfkuchaře Jaroslava Sapíka do Klokočné, do jeho restaurace. A my už jsme, Jardo, v našich pořadech předcházejících o vánočním jídle mluvili. Měli jsme vánočku, měli jsme vánoční cukroví, měli jsme také zvěřinu, ale kapr si, myslím, na vánoční stůl určitě patří. Je to výsada československé kuchyně. Ano. A já si myslím, že tady máme smažený krásně kapříka. Já ještě přidávám křen na citronek, rybí polívka, může být jak přírodní, takhle smetanová. Tady máme takový speciální recept, který je v pivním těstičku. Ala holba, k
tomu je pažitková nebo cibulková vomáčka. Úžasný recept, každému doporučil ho zkoušet. A samozřejmě velký sortiment salátu, který ani nemůžeme vyrobit, to v tom soutěžíme, ale jsme takovou součástí bavorsko-tyrolskou vídeňskou. Ano, ano, to se prolíná. Kde ty saláty se prolíná, jsou milovníci salátu, takže každý si ten salát vytvoří podle sebe, který má rád. Vánoční cukroví minimálně 20 až 30 druhů, ty ženský dělají dobrou vánočku a to si myslím, že k těm Vánocům pravým československým patří. A samozřejmě doplněk, buď pivo, anebo víno. Takže já ale to ryba dáme víno. Tak, tak, takže já si myslím, si ťukneme na krásné Vánoce. Jardo, podle Krocana bych to typl na americkou štědrovečerní večeři. Mám pravdu? Máš pravdu. Jo. A Krocan, ten patří k Americe, je nejznámější jídlo ve štědrovečerním večeru. My ho tady máme na pomerančích udělaný ze zelení s mandlovými kroketama. A samozřejmě ten krocan se dá dělat na desítky způsobů. A jak víme, Amerika je kulturama propojená, takže každá ta kultura si to dělá něco po svým. Samozřejmě nejde na klasický český Vánoce a německý, francouzský, ale druhý po tom krocanu je ten humr, který tam taky samozřejmě patří. Ne jako předkrm. Ale i jako hlavní jídlo. Jo, jo, jo. A samozřejmě moučníky. Jsou tam různé pudinky, různé pečené koláče, ale patří tam i třeba kaštanový pyré, který my tady máme udělat z čokoládu, takový je to svátečnější, různé ořechoviny, ale i nápoje. Dneska Amerika má úžasný víno, má všechno, ale Amerika byla vždycky známá krásnýma míchanýma nápojem a já bych připil tím míchaným nápojem. A tím připijem. Tak toto je úžasně pestrý vánoční stůl. Podle kaviáru a šampusu bych to možná typl. Já vím, jaká kuchyně to je, Jardo, schválně. Tak je to ruská vánoční kuchyně a nejzajímavější je to jídlo, které vypadá, dá se říct, nejchudší, to se jmenuje sočeň. To je vánoční svátek, je sočeník. A ten sočeň to je z pohanky, s medem, ořechy a mák. A to by mělo být vždycky, ale je to takový symbol hojnosti, bohatství a zdraví. A toto je boršť, nebo co to? To není boršť, to je taková jako zelňačka, ale jen bez masa a s houbama udělaná. A tady je klasická, vidím vepřové. Ale to musí být mladý prasátko, to ano. Je zase symbol toho začátku roku. A samozřejmě v ruské kuchyni patří na kyselo rybičky, že jo, černý chleba, jeseter a hlavně ryby v aspiku. No a samozřejmě kaviár ano. Je součást, jak červený, tak černý, nakládaný houbičky. A je to daný tím, že uznávají těch 12 apoštolů, že by na tom stole mělo být minimálně 12 schodů, což tady určitě máme, že jo. Podle toho se pak servirují a čekají vlastně od první mše, když přijde výjití první hvězdy, tak se začíná stolovat a jí se, až se to všechno sně, všechno vypije. Tak to má být. A nic se neskrizí, pořád se stoluje. Podle růžového vína a všeho kolem se dokola, tak bych typoval jich Francie. Tak Jardo. Je to Provence, ale řekněme celkově ta Francie taková, jaká je. Ale Francie bez luxusní paštíky vo Vánocích neexistuje. Tady máme králičí paštíku s bílýma foie gras játrama, kombinovanou s koňáčkem, k tomu brusinkový přeliv. Samozřejmě ústřice by měla být taky na stole a bejvá. Tady máme nugátový desert s ořechy a s malinovým přelivem. No a tadyhle máme krevetky, jenom tak na přírodu, na provencálsko, orestované k tomu dobré růžové víno a nějaký tousík. Ale samozřejmě Francie je obrovský bohatá země gastronomická, takže o těch Vánocích by se těžko dalo všechno vypsat a popsat. Já to beru jenom z toho, s čím jsem se já za svůj život seznámil a co vím, že mě nejradši. Ta paštika nikdy nesměla chybět na tom stole. Tak teď jsem úplně vedle. Kdybych si odmyslel tu levou část, tak tu pravou ještě, že jo, šoulet, husí stehna, nevím. Jardo, opravdu nevím. Tak to jsou takzvané židovské Vánoce. Jo. Ale já bych prvně od toho šouletu trošku odskočil. Je hodně známý jídlo, který se vo Vánoci dělá, to znamená, to je jakákoliv ryba podle chuti a vkusu, může to být kapr, může to být parma, může to být jakákoliv ryba, která je dělaná na víně se sušeným ovocem, s fíkama, s mandlema,
k tomu jsou buď nočky a je to takový vyloženě klasický vánoční jídlo. Ale ten šoulet samozřejmě k tomu taky patří. Mm. Ale tohle to je takový klasický šoulet, který my známe tady u nás v Čechách. To znamená to husí stehínka v šouletu, krásný okurčičky na slano kyselo, řekl bych úžasný jídlo. Máme tady taky košer pálenku. A pozor, tady tohle? A to máme kafičko takový, ano, jako, ale teď bych řekl, máme dvě vrstvy. Jedni to chtějí vyloženě košer, to jsou tak zvaný ortodoxní pod dohledem. Židi, pod dohledem, ano, nějakým, což já teda tvrdím, byli první na světě, kteří měli výstupní kontrolu a hlídali dobře potraviny a dodnes je umějí dobře hlídat, na rozdíl od nás, co jsme si tady dneska nechali dopustit. Já dodeš košer slivovičku. Košer slivovičku. Právě se vám představilo 6 finalistek dětské pěvecké soutěže o věneček Fanoša Mikuleckého. Vedoucí tohoto krásného souboru je Lucinka Veselá, která holkám dala takový zajímavý název. The Six Cymbals Muffin, to znamená 6 cymbalových vdolků. To je krásný, protože holky zpívají s cymbálem. Lucinko, jak jsi prožila Vánoce? Tak Vánoce jsou krásné. No sice ještě neskončili, ale tak po stromek jsem dostala všechno, co jsem si přála. Děvčata, já vám přeju krásný Vánoce, ať vám to furt tak zpívá. A já se teď jdu zeptat Toníčka, co dostal na Ježíška. To je tajemství. Tak to je tajemství, to je krásný. A máte to. Teresko, jak probíhají u vás Vánoce? Většinou to děláme tak, že v podstatě já většinou těsně před svátky skončím nějaký větší projekt, nebo to tak teď bylo poslední dobou. Tak já mám takové jako velké přání vypadnout z Prahy ven a jedeme většinou někam nahory. Ano. A jsme v místě, kde se po mně, to je ten velký dárek pro mě nevyžaduje, se po mně uklid, vaření, uklízení, nic. A my si to vlastně celé necháme udělat od nějakých šikovných lidí, tu štědrovečerní večeři. Ne proto ani, že bychom to neuměli, ani že bychom nechtěli, ale pro mě je to obrovská jako odměna a úleva po poměrně náročném podzimu. Pro mě ty Vánoce byly vždycky, ale jenom bílé a jenom v kopcích, protože tam jsem se narodil, takže já jsem měl svůj dárek velký, že jsem měl vždycky sníh a vždycky kopec, vždycky do těsně do večera jsem ještě mohl lyžovat. Takže to není dárek jenom pro mě, že jedem nahoru, ale i pro Petra. Takže to je tam a potom jsem byl zvyklý jako s maminkou vždycky ještě takový duo, kde zatímco ona připravovala jednu štědrovečerní večeři, tak já jsem připravoval tu druhou takovej. Většinu ryby, který otec jakoby nejedl, takže jsem si mohl udělat takové jídlo prostě po svém. Většinou to byly různé na modro, na černo, jako kapři a tak. Jenom jsem neobaloval, ty dodnes jako nemám rád. A pak je tam ještě jedna taková milá povinnost, nemusí to Tereza nikdy přijímat.
to je to, že vařím polévky, které jsem se naučil jakoby v jiných rodinách. Já přece všechen vliv tvých bývalých žen přijímám, ano, ano. Ten dobrý vliv. Takže to je, právě se ptala, co můžeme prozradit. Jo? Takže na stole jsou i ukrajinské ryby, jsou maďarské, jako polévky německé. Ale s Ukrajinkou nežil, to zase pak vypadá. Petře, a co na Štěpána? To vždycky je tak, že se sejde celá rodina. My tu máme trošku ten rozkmit, že já mám rodiče jako v Krkonoších, no pod Krkonoších, takže to musíme rozdělit nějakým způsobem. Většinou je to tak, že třeba je navštěvujeme před Vánoci a na Štěpána tam je velká slezina u kostku a tam jsou zase, pokud to můžu prozradit, tak tam se dějou většinou závody ve vaření. Protože nejsem sám, mám velkou konkurenci ve švagre, který umějí, a ve švagrovi, který umějí báječně vařit. A Teresko, co zpívání, co koledy? Už od mého úplně největšího dětství, a to je Chorá bohemika, ta nesmí nikdy chybět před svátky, ano. Ještě než třeba odjedem, tak to vždycky. A to Toníček miluje, to je opravdu tradiční, a to se teda, ta genetická láska se dědí, to tam je. Pouštěj se koledy. Tak nemůžu úplně říct, že by se takzvaně přišlo, teď se třeba spustil, takhle jako dej 10 koled za sebou, ano. To úplně ne, chybí nám tam ta cibálovka, ten doprovod nemáme tak veliký. Ale vlastně ty koledy, jako ty Vánoce jsou jimi protkané, jako, že u babičky, nebo před nimi se zpívá, nebo v tom čase tomu nějaké další naučíme. Nebo z té choreji se mu něco zalíbí, tak se to zpívá. Onekdy jsme jednu písničku zpívali i v červnu, takže... To bylo, to jsme na koledy se naspívali prakticky vždycky, že jo, jako o co ne? Takže koledy také, ano, ano, jsou v našem repertoáru. Vánoce, Teresko, co kdybychom si tu jednu koledu zaspívali spolu. Jejda, mané. Je s vámi si mám zpívat koledu. Jasně, na to se musím napít. Na to tak moment. Na tak na to se musím opít. To vám zazdraví, opravdu. No. Štědrej večer nastal. A už je tam. Přátelé, určitě mě dáte za pravdu, že Vánoce jsou krásné svátky, ale Teresko, určitě ty mě dáš za pravdu, že vlastně je to o těch krásných rozářených dětských očích. Je to tak, že jo? Je to tak, je to tak. Já myslím, že všichni si pamatujeme naše Vánoce z dětství a ten pocit, podle mě ty další Vánoce jsou jenom pokus ten pocit vrátit, který jsme měli v dětství. Já si vlastně vždycky o Vánocích uvědomím nejen při pohledu do těch očí dětských, jako tu jejich radost, tu svou tehdejší radost, ale vlastně si tam vždycky uvědomím, jak jsou to ti Ježíšci, vlastně ty děti, jak vlastně každá ta žena je ta panenka Maria, jak každé to dítě je ten Ježíšek, ta jedinečnost, jak nebyl jediný, jak ta jedinečnost je vlastně úplně v každém, tak vlastně to vždycky mi evokují děti a Vánoce. Pro mě Vánoce začínaly s krásnou holandskou paní, kterou vždycky před Vánoci maminka buď dostala balíkem od svých, jako od našich tet, jakoby z Německa, protože to bylo holandské kakao. Mm. A my jsme rozpouštěli stužený tuk a do toho ponařili to holandské prostě kakao a odlévali do těch tak, krásných form. A to byla ta čokoláda a nosili jsme to v žiberek nahoru ve sněhu. Ten sníh byl vždycky a tam jsme to chladili a tam už teda za mnou o těch rozářených očích, tak jako bylo to... Z té zmrzlý ruce, že dívali jsme se, ať už ta čokoláda konečně prostě stuhne a můžeme ji ochutnat. Takže já si myslím, že ty Vánoce mají být taky o tom, že nejenom tak jako sedíme a rozjímáme, ale že řadu věcí taky rukama děláme. Jo, jestli štípeme dřívinou, otesávám stromek, anebo právě něco jakoby
podlévám, že to je spíš jakoby lepší, než někde se ženu městem vyřízený, co jsem ještě komu nekoupil. Proto to se k tomu vracím, že já mám radši ten prožitek se podívat na nějakou formičku nebo na kapičky sněhu a takové. A Tereska? Já jsem vždycky o Vánocích dělala takovou výjimečnost, že jsem směla spát v místnosti pod vánočním stromkem na gauči, kde maminka na mé přání usnula a já jsem tam spala ještě třeba tak týden okolo těch svátků, až třeba do Silvestra, u těch dárků, že jsem si je neodnesla, že jsem je měla kolem té postele a mezi tím jsem spala, pamatuju ten stromek, tu čokoládu na tom visící. Tak tato výjimečnost, že vždycky o svátcích mohu spát tam, tak tam byla zase nějaká taky to kouzlo, to duchovno se tam někde vznášelo, hýbalo a já jsem vlastně u toho chtěla být jako dítě, to si vybavuju. Vánoce jsou opravdu krásné svátky, ale určitě mě dáte za pravdu, když jsou Vánoce spojené s dětským zpíváním, tak jsou ještě hezčí. A my jsme si do našeho pořadu přizvali dva hosty, jsou to sourozenci, je to Patrik a Hinek Hradečtí, jsou z Domažlic a přišli nám zaspívat Chodskou koledu. Koledníci v půlnoci přistupte ke dvoru, tomu dvoru bohatýmu, dýselka koledu. Fogroši pozlatý, po tolaru široký, udělíte paní mámo radosti půdy. Fogroši pozlatý, po tolaru široký, udělíte paní mámo radosti půdy. Co nám dáte, všecko venem, třeba i porušku. Máte teky dobrý chleba, máte pěknou serušku. Stojíme u dvora, ještě drýho večera. Celka stála, poskočila, koledu nám dala. Stojíme u dvora, ještě drýho večera, celka stála, poskočila, koledu nám dala. Hinek, Patrik Hradešti, prozradím na ně, že jsou to finalisté dětské pěvecké soutěže Zpěváček roku 2011 a oba byli ve finále. Vy jste z muzikánské rodiny, že jo? Ano, dá se to tak říct. No počkej, zpívá mamka, taťka nebo oba? Oba umí zpívat. A hrají na něco? No táta hraje ve volných chvílích na kytaru a mamina umí na piano. A Patriku, co jsi dostal na Ježíška? Já dostal telefon, florbalovou hokejku, knížky a věci a rifle, tričko. Ty jsi musel být hodnej. Tak já vám přeju, ať vám to zpívá. A další koledu nám zaspívá Jana Otáhalová. Aby jsme k vám za rok
Moc nám toho v našem pořadu už nezbývá. Myslím si, že máme čas tak akorát na jednu koledu a na rozloučení. Já bych chtěl našim hostům poděkovat za návštěvu. Přátelé, a vám u televizních obrazovek i tady v restauraci popřát krásné a šťastné Vánoce nebo krásný zbytek Vánoc a doufám, že se za rok opět sejdeme, protože ten rok zase uběhne strašně rychle. Na zdraví. Tak mi děkujeme za pozvání a na zdraví. Na vaše zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Štěstí, zdraví, pokoj svatý, vyčujeme vám. Nejprv pánu hospodáři, pak vaši vnitkám. Zdaleka se beřeme, novinu vám neseme, co jen se nám přihodilo v městě Betléme. Zdaleka se beřeme, novinu vám neseme, co jen se nám přihodilo v městě Betléme. Narodil se tam synáček, posílám je k vám. Vy jste mu koledy dali, však já mu jí dám. Levíčka nechce bráti, nakrmila ho máti, na čtvárek nechťu dátek, máte poslatný. Levíčka nechce bráti, nakrmila ho máti,